44. ročník závodu Zámecký vrch na začátku května přilákal do Náměště nad Oslavou nebývalé množství účastníků. Trať měří 2030 metrů a její převýšení je 106 metrů. Jezdci musí zdolat 8 levých a 6 pravých zatáček. Sobota byla slunečná, v neděli si počasí občas zalaškovalo. Vydařeným závodům v 5000 městečku na Vysočině přihlíželi davy nadšených diváků. Honzo, jak jste spokojení s účastí na letošním Zámeckém vrchu? Maximálně, protože my jsme se dohadovali, že vlastně stanovíme maximální propustnost trati na 120 aut a řešili jsme to celý týden, je tady 140 jezdců, takže účast z mýho pohledu velkolepá, paráda. Co se týče závodních incidentů, protože nějaké to počasí samozřejmě sebou přinese. Tady závodní incidenty, většina se jich odehrává v retardéru nahoře před cílem, který tam je z důvodu zpomalení rychlosti závodních aut a byly tam ale jenom 2 menší nehody, takže nechci to zakřiknout, ale víceméně letos je klid. Pozveme diváky i na další závody v sezóně? Určitě, bude to vlastně předposlední víkend v květnu v Ústí nad Orlicí, taky skvělý závod, velká atmosféra, Ústecká 21. Bude se tam letos i vzpomínat na 10letý smutný výročí, kdy vlastně nás opustil tragicky Ota Krámský a myslím si, je taková první predikce, že tam bude minimálně 100 aut, takže Ústecká 21 bude určitě super. Zpět k Zámeckému vrchu. O Vavříny se v rámci Liquimoly mistrovství České republiky, České trofeje a mistrovství České republiky historických automobilů utkala 80 jezdců. Bylo se na co dívat a my vám teď ukážeme to nejatraktivnější. Začneme rovnou startovním číslem 1. To na své normě M20 FC vezlo obhájce vítězství z předchozího roku, Václav Janík. Václava Janíka jsme vyrušili při sledování onboardu, jak důležitá součást přípravy to je. No, tak je to určitě jedna z těch nejdůležitějších, protože to času moc na data tady není, takže ty jízdy jsou celkem rychle po sobě, takže ty onboardy je dobrý vidět na nějaké nastudování té stopy a asi tam ty chyby, které děláme, vidíme jako nejdřív. No. Jak složité je obhájit jako vítězství, respektive jak se člověk musí na to víc soustředit a přináší to sebou nějaké větší nervy? No, tak vždycky, když se to čeká po vás to vítězství, tak je to samozřejmě složitější, než když se to od vás nečeká, ale jo, samozřejmě snažíme se, je to pro nás, tady ty závody máme rádi, takže uvidíme jak nás potrápí počasí, ale snad se nám to podaří. Počasí vás trápí už druhý den, včera bylo jinak, dneska je zase jinak a uvidíme, jak bude odpoledne, jak se na to nastavují ty auta. No samozřejmě, když prší, tak samozřejmě dáváme jiné pneumatiky, ale je tam i nastavení křídla, je tam nastavení podvozku celého, to auto celé jakoby změkčíme, takže to nastavení je tam celkem velký, tak aby to dobře fungovalo. Kolik času je na to třeba na tu adaptaci? No, pokud se má udělat celé auto, tak je to zhruba půl hodinka, samozřejmě když nestíháme nebo když se rozprší těsně před startem, tak děláme ty nejdůležitější věci, ale v podstatě za půl hodiny máme to auto nastavené na ten kompletní déšť. Čeká nás ještě odpolední sekce, tak nebudeme zdržovat. Díky. Já děkuju a mějte se hezky. Díky. A nebudeme zdržovat ani s výsledky. Václav Janík nezaváhal a zvítězil v sobotu i v neděli. Kromě něj už jen 2 jezdci dokázali své časy ve všech jízdách pokaždé stlačit pod 1 minutu. Byli jimi Petr Vítek a David Komárek. Petr Vítek vodí po tratích tento speciál Osela PA30. Davida Komárka jsme zvyklí hlídat v různých disciplínách, dneska jsou to vrchy, někdy jsou to rally. Jaký je vlastně plán tady v těchto startech? Tak závody do vrchu jsou naše, řekněme, mateřská disciplína, to jezdíme 25 let a máme na to zařízený tým, máme na to zákazníky, mám tady 6 aut, takže to je nějaká priorita, ale protože máme teď nově i vlastně projekt Yaris, který se snažíme jakoby nějakým způsobem propagovat na rally, tak vlastně jedeme celý velký český mistrák v rally a jedeme tam s Yarisem. Jak se vám daří tady v tom proměnlivém počasí? Jako s McLarenem to samozřejmě není jednoduchý, protože to je dvoukolka, teď jsem měl nějaký drobný technický problém, takže ten čas není úplně tak, jak už si představoval, ale je to jak na rally, nikdo se na počasí nemůže, jako nemám prostě šanci jako počasí ovlivnit, takže prostě bojuju tak, jak to je. A zbytek týmu?
Zbytek týmu má, jako kromě Jirky Špalka, mají všichni ostatní 4kolky, takže samozřejmě tím strašně nahrává ta voda. Ti jsou rádi, když mají na vodu, ale prostě je to sport. Komárek bojoval jak mohl. Přesto v sobotu a těsně i v neděli na Vítka nestačil. Po oba dny tedy bylo pořadí Janík, Vítek, Komárek. Při pohledu do elitní desítky výsledkové listiny najdeme mnoho dalších atraktivních strojů a skvělých výkonů jejich pilotů. V sobotu 4. a v neděli 7. byl Zdeněk Chudoba s normou F20. 4. místo v neděli vybojoval Josef Havlinka s Ligierem. V sobotu byl 5. 6. a 9. místo si z Náměště odvezl Jaroslav Surovka, který pilotuje normu F20. Vody mezi nejlepšími čeří Lamborghini Huracán, s nímž Jiří Mičánek zajel 7. a 8. pozici. Jiří Svoboda s normou M20 FC byl 8. a 10. Sobotní závodní den se příliš nevydařil 2 jezdcům, kteří si vše vynahradili v neděli. Prvním z nich byl Jiří Špalek s normou M20F. Jednou dokonce pokořil i hranici 1 minuty a byl 5. Tím druhým byl Marek Rybníček se Škodou Fabii R5. Domácí jezdec Marek Rybníček a vidíme tady úplně jiné auto, než jsme byli zvyklí vídat dřív. Čím to a jakou má historii? Tak tohle auto jsme pořídili, protože jsme chtěli jet mistrovství Evropy, které jedeme letos vlastně celé, a byla změna proto, proč KTM měl homologaci na závody do vrchu v Evropě, takže jsme vyměnili techniku a tohle auto je konkrétně z rally a je to z firmy Toksport, který jsme zakoupili, dali jsme do něho 2litrový motor. Jak jste poladili výkon u tohle auta? U tohohle auta jsme poladili výkon tím vyšším vlastně objemem, takže máme zhruba 500 koní oproti rallyovým 300, takže je tam velká změna ohledně výkonu. A jak to zatím funguje tady na tomhle kopci? Když to jede, tak to funguje dobře, bohužel jsme měli nějaké technické problémy, teď se snažíme vyřešit a věřím tomu, že to všechno dobře dopadne. Takže plán pro odpolední jízdy? Tak plán je takový, že pokud se nám dobře podaří jízda, tak bychom chtěli být první. A tak se i stalo. 2 časy těsně nad minutou znamenaly prvenství ve skupině a zároveň 6. příčku v absolutním pořadí. Původ v rally má i toto Mitsubishi Lancer VRC. Richard Meixner s ním byl v sobotu 9. a v neděli 11. Nejrychlejší ženou zámeckého vrchu 2025 se stala Kristýna Filová, která s Mitsubishi Lancer Evo 9 dokázala dosáhnout na 10. a 13. pozici. Závodilo se i v rámci české trofeje a stupně vítězů obsadili výhradně vozy Mitsubishi Lancer 9. evoluce. V obou dnech zvítězil Roman Blažek. Za ním byl s určitým odstupem druhý Petr Tyrk. Ten sváděl nejtěsnější souboje s Lukášem Kellerem, jenž se nakonec musel spokojit se 2 bronzy. V mistrovství republiky závodu do vrchu historických automobilů si v Náměšti nad Oslavou veleúspěšnou premiéru prožil Josef Čermák. Startoval s Oselou PA20S a suverénně zvítězil ve všech jízdách. Takový byl tedy 44. zámecký vrch v Náměšti nad Oslavou. Mistrovství České republiky, česká trofej i historici se znovu potkají už o víkendu 24. a 25. května. A to na trati ústecké 21. Buďte u toho s námi!